Auschwitz I byl koncentračním táborem vybudovaný nacisty po německé invazi do Polska roku 1939. Název Oswiecim, v němčině Auschwitz, získal díky nedalekému polskému městu Auschwitz. První model je model bazénu od Tomáše Záruby. Bazén sloužil spíše jako atrapa, než jako místo, kde se vězni mají umýt a pro zábavu. Ve skutečnosti se k bazénu nesměli ani přiblížit, jinak by byli zastřeleni. Druhý model zde máme model bloku 1, opět od Tomáše Záruby. Blok 1 sloužil k ubytování vězňů. Od 26. března 1942 až do srpna téhož roku sloužil společně s dalšími 9 bloky jakožto ženská část tábora. Od mužské části byly odděleny vysokou zdí. Třetí model je model bloku 10. Tento blok byl určen pro vědecké, většinou nelidské experimenty německých lékařů SS. Tento model je modelem kuchyně. Na něm jsou vidět komíny. V místnostech pod nimi se jídlo vařilo a v pravé části modelu vězni jedli. Další model, co tu máme, je od Jana Vilímovského. Je to model bloku 18. Tento blok sloužil k ubytování vězňů. Dnes se v něm nachází Maďarské muzeum holokaustu. Model, co zde vidíme, je model strážní věže. Tyto věže byly rozestavěny po celém obvodu tábora a také uvnitř. Zde trávili většinu času příslušníci SS, aby hlídali, zda se v táboře neděje něco nekalého. Hlavní brána. Na ní se dodnes nachází nápis Arbeit macht frei, prací ke svobodě. Té se však téměř nikomu nedostalo. Auschwitz 2. Výstavba začala roku 1941 na území vesnice Březinka na rozkaz Heinricha Himmlera. Měl to být tábor pro 125 tisíc válečných zajatců. Otevřen byl v březnu 1942 a už od začátku sem byli přiváženi a následně vražděni Židé. Od roku 1944 sem byli přiváženi Židé, kteří byli následně odvezeni do říše na práci. Asi 90% všech zavražděných Židů v osvětímských koncentračních táborech bylo zavražděno v Birkenau Březince. To znamená asi 1 milion lidí. Centrální sauna. Byla určena k registraci vězňů po příjezdu. V sauně byli vězni vyšetřeni doktory, bylo jim odebráno oblečení a následně přiděleny vězeňské oděvy. Krematorium 2. Bylo mnohonásobně větší než krematorium v Auschwitzu 1. Obsahovalo mnohem více pecí a zařízení pojmulo až několik tisíc vězňů najednou. Ubytovací blok. Určen pro ubytování většinou mužské části tábora. Byly zde podobně jako v Auschwitzu 1 trojité, dřevěné palandy, na kterých spalo většinou až 5 vězňů na patro. V zimě zde mnoho vězňů zemřelo hladem nebo zimou. Byly zde nelidské podmínky. Blok 25, blok pro ženy. Blok 25 byl určen pro pobyt žen v Auschwitz 2. Na modelu lze vidět, v jakých krutých podmínkách byly vězenkyně ubytovány oproti Auschwitzu 1. Spaly na dřevěných palandách po 7 a více. Dámské latríny. Na modelu můžete vidět, jak byly zpracovány toalety pro ženskou část tábora. Ženy měly jen málo času na vykonání potřeby, z důvodu, že v táboře bylo příliš mnoho lidí a proto byly skrz toalety hnány co největším tempem. Dámské umývárny. Fungovalo to zde podobně jako na latrínách. Ženy, když měly štěstí, stihly si opláchnout obličej. Hygiena zde prakticky nebyla. Tvorba scénáře Jakub Augusta, mluvený komentář Jan Koláček, tvorba videa Matěj Rejsek.